1. dubna uspořádali třebíčtí pořadatelé volný automobilový závod pod názvem Horácká Sprint Rally. Soutěž se jela jako volný podnik bez nároku na mistrovské body a to byl zřejmě také hlavní důvod slabé účasti závodníků. Na start v Okřížkách se postavilo pouhých 20 vozů všech kategorií a skupin. Zajímavostí byl start dvou offroadů a třech historických vozů. Škoda, že před startem účast obvolal zlínský Vlastimil Neumann, který se zde měl představit se silnou Toyotou Čelikou. Posádky čekalo 8 rychlostních zkoušek na třech úsecích. Necelé 4 kilometry z Třebíče známým vracákem až k Červené hospodě se jeli třikrát. Stejně jako 5,5 kilometru dlouhá RZ z Petrovic do Petrovic. 9-kilometrový úsek z Přibyslavic do Radotína se pak jel dvakrát. Většina soutěžících si kvůli malému počtu startujících byla jistá konečným dobrým umístěním a proto se jelo hlavně na jistotu, bez zbytečného riskování. I když i tak startovní pole postupně opustila téměř polovina startujících. Hned po první RZ to byly 3 posádky. To také trochu poznamenalo očekávání diváků, kteří jen výjimečně mohli vidět jízdu na hranici možnosti vozů i jezdců. Pro diváky však byly přínosem i příjemným zpestřením výkony předjezdců, kteří za svoje kousky byli odměňováni potleskem. Předjezdci ostatně patří mezi nejdravější jezdce i při řadě dalších soutěží, jak známo. Od prvé rychlostní zkoušky se vedení ujala posádka Dolinek Soviar na Fordu Escortu, těsně sledována kitovou Octavii Zelenky s Grossem, který se tak po opuštění továrního týmu alespoň krátce svezl. Zedník s modrým Cosworthem čekal na svou příležitost a té se nakonec dočkal, pokud je Dolinka a postoupil tak na druhé místo za v cíli vítězného Zelenku s Grossem na Škodovce. Favoritům skupiny N patřili Miroslav Jančík s Vítězslavem Rušitvasem s Hondou Civic 1600, či Pavel Mrkáček se Seatem Ibizou, nebo Michal Kičák s Nissanem Sunny. Ve startovním poli se objevily také dva Renaulty Clio Williams, Nissan Micra či 2Kčka. Tradičním zpestřením soutěží jsou historická vozidla, která i zde na třebíčském rally sprintu předváděla široké smyky, efektní brzdění i rychlou jízdu. Jako za dob své největší slávy. I když třeba tisícovka Šimečka odpadla hned na startu první RZ. Celkovými vítězí premiérového horáckého rally sprintu se tedy stali Zelenka s Grossem z Octavii KitKar. Druhou příčku vybojoval kroměřížský Petr Zedník s Fordem Escortem KitKar. Třetí nejrychlejší pak byl Dolinek, kterého však příznivci znají zejména jako spolujezdce olomouckého Kuwaiti s Escortem. Vítězstvím ve skupině N zahájil úspěšně sezónu Brňan Miroslav Jančík s Hondou a s novým spolujezdcem Rušikvasem. Páté místo pak patřilo nejrychlejšímu historikovi Krchovi s Reidharem z BMW 2002, který tak pokořil i několik současných vozidel. Na dalších místech pak dojeli Kičák, Urban, Koukala, Burda a Návoj s terénními vozy a Blahout s Hondou, který byl poslední, kdo vůbec dorazil do cíle. Zbývajících 9 vozů totiž odpadlo. Horácký rally sprint byl příjemným zpestřením pro jezdce i diváky a díky časové i finanční nenáročnosti může být dokonalou jezdeckou průpravou pro začínající soutěžáky. Takže uvidíme, jak to bude vypadat na dalších sprintech, které se pojedou především na Moravě. Na Horácku se letos pojede ještě jeden sprint, ale ještě dříve budou mít fanoušci možnost vidět plejádu soutěžních vozů minulosti při maratonu London Sydney 2000. Ten startuje začátkem června.
ty jsi ve své první autokrosové sezóně absolvoval několik kotrmelců, ale jinak to dopadlo ještě celkem snesitelně. Tak celkem jo, vlastně na to, že jsem čím víckrát lítal po třeště než po kolách, tak jsem se nakonec stal vlastně loňským rokem přeborníkem České republiky. A já to beru jako poučení, ty kotrmelce, prostě zkusil jsem si krajní meze, kde jsou, kam bych neměl zajít, no a letošní sezona by snad měla být trošku čistší a měla by se je, ty kotrmelce měly by se tam odrazit prostě jako zkušenost. No tady je důležité, že letos chceš jet mistrovství republiky a mistrovství Evropy. No a hlavně to mistrovství Evropy vlastně a s novým autem, vlastně budu mít auto totožný, co měl Tomáš Rodinka loňský rok, Renault a zase nový model podvozku Sadev. Takže to bude špičkový vůz, takže si říkal, že budeš chtít být do třetího místa, což je odvážné. Je to odvážné, auto by mělo být jedno z nejlepších v Evropě a když bude trošku přát štěstí, tak snad se to splní, ten sen neskromný. Hlavně jde o to vyhnout se těm kotrmelcům, což už jsi teda řekl. A tady je i dobré, že máš spoustu náhradních dílů, takže bys měl opravit ledacos. S dílama bych měl být problém, že jsem vlastně všechno zdědil po Tomášovi, takže v podstatě bych měl mít druhou bugy v rozebraném stavu nachystanou. No a finančně už jsi zajištěný, celá sezona je v pohodě, anebo ještě stále scháníš sponzory? Tak to se zhání stále celý rok, ale takovou tu hlavní část, ta by měla být zajištěna. Sezona se blíží a vy asi připravujete nebo vrcholí přípravy obou vašich vozů. My připravujeme nejen naše vozy, ale připravujeme také nějaké záležitosti komerční, takže ladíme i motory pro ostatní závodníky. A no tak zatím to vypadá, takže není rozhodnuto, zdali pojedeme s oběma autama ve třídě kit nebo s jedním kitat, s jedním Ačko. To se teprve ještě rozřeší podle toho, jaké budou předpisy platit pro zónové mistrovství Evropy. Z toho plyne, že chcete jet mistrovství republiky i zónu v Evropě? No, ano, asi ne oba dva, zřejmě syn pojede zónu a já bych se měl svést alespoň na několika závodech v mistrovství republiky a možná zkusím také nějaký závod do vrchu, protože vlastně mě už nějak systematicky o nějaký výsledek nejde, ale tak jako rád bych se trošku svezl a ukázal, že ty naše auta umí jezdit. No takže hon na Antonína Charouze se nebude konat? No tak já myslím, že on snad už ani závodit nebude, předpokládám, že on už riskovat nebude, že by nesl kůži na trh, tak uvidíme. My jsme nikdy nikoho nehonili, vždycky jsme chtěli jenom ukázat, že to jde jezdit rychle i s naším autem. Na vás zřejmě zapůsobila i ta 4-hodinovka a letos 6-hodinovka. Tam určitě budete chtít se opět zúčastnit. No, ty vytrvalostní závody jsou velice pěkné, myslím, že jsou i divácky zajímavé. Všechno je to ale záležitost, kolik lidí bude mít peníze, aby během sezóny si ničilo auta, protože ona, když ten závod trvá 4 hodiny, tak je 8x delší než mistrovství republiky, nebo 4x delší než oba závody víkendové mistrovství republiky a stojí to téměř taky 4x tolik peněz, takže to je trošku náročnější na kapsu. No, ale myslím si, že by se k tomu nějak mělo přihlédnout a že by se nějaká ta 4-hodinovka určitě jet měla. No Pepo, jsi jeden z mála, který dokázal dojet Dakar na 4-kolce, navíc si letos vlastně vyhrál tuto třídu. Co na to říct, jsem samozřejmě šťastný, že vlastně jsem ve zdraví vůbec tu trasu projel, i když byla zkrácená, tak byla pro všechny stejná, nechce to znevažovat. Pro mě třeba vypustili etapy, které bych zrovna uvítal, protože letos opravdu ten Dakar se vyznačoval velkýma průměrama na těch etapách a to zrovna pro tu 4-kolku, co se týče absolutního pořadí, v těch motocyklech není. Jako. No a... No, on to nebyl tvůj letošní první úspěch, ale vlastně už minimálně dvakrát si tuto třídu vyhrál, takže letos se ti opravdu dařilo. No tak, když to zkonstatuju úplně všechno, tak vlastně, když jsem si byl jen tak ze srandy zajet třemošnický motocross z hobby, ten jsem vyhrál, pak následoval španělská Baja, tu jsem v této kategorii vyhrál, vyhrál jsem dubajskou rally, která byla velice náročná z hlediska dun a
vyvrcholilo to Dakarem, no, tak nevím, čím dá pokračovat, jako. Ten Dakar, to zase nebylo úplně bez problému, když tak vypadá. Ty jsi tam měl nějak strašně moc defektů pneumatik. Jako ty čtyřkolky z důvodu toho, že jedou bezdušové pneumatiky, tak vlastně tam se nedá nějakým způsobem ovlivnit to, jestli člověk prorazí, neprorazí, protože toho kamení a těch defektů tam je hodně. Ale měl jsem jich hodně, ale mý soupeři jich měli podstatně víc, takže v té první části jsem si proto vytvořil takovýhle náskok, jo, který potom vlastně jsem s nervama obhajoval, protože myslím si, že obhajovat jako, nebo jako mít náskok a pak na nějaký hlouposti to prostě, aby to nevyšlo, to je velice psychicky náročné. A ty jsi vlastně ten náskok měl víceméně skoro po celou soutěž, jako ty jsi vedl dost dlouho. No v té první etapě jsem byl druhej, ale v té třetí etapě už jsem si vytvořil náskok právě díky problému soupeřů s pneumatikama, ale vlastně ta trať byla pro každého stejná a ty problémy jsem mohl mít stejný. Jako. Takže, jako, ale myslím si, že i když potom ty etapy se nějak tak vyvíjely, že jsem mohl ztrácet na ty soupeře, tak stejně jsem dojížděl v té kategorii na prvním místě, takže jednou jsem zaznamenal takový útok, on se s ním netajil, ten Francouz, že by prostě chtěl vyhrát, že chce vyhrát, jako, ale hned v druhé etapě ode mě dostal a pak mě už přišel ještě před koncem gratulovat a říkal asi, že mu to nevyjde. Jako. No, jakým vůbec průměrem jedeš ten Dakar? Tak ty náročné etapy, ty 60-kilometrový se jezdí průměrem těch 75, ale byly tam i etapy, ty kratší, které se jezdí 105 km průměr, jako, a to na tu čtyřkolku je poměrně vysoký průměr. Zůstává otázkou, co bude dál, ještě letos chceš takhle někde jet? Jako já jsem spíš trošku vyhlásil ten rok 2000 za stabilizačním. To znamená, myslím, stabilizační, co se týče financí, protože ten Dakar nebyl tak jednoduchá záležitost a dělalo se to krvavě na poslední chvíli, ale uvidíme jako hlavní sponzoři, co na to řeknou a jakým směrem to budou chtět ubírat. Prvním domácím závodem do skutečného vrchu, po zajímavé trati a mezi tradičními špalíry tisícovek diváků, bude neméně tradičně zámecký vrch v Náměšti nad Oslavou. Také letos se na oblíbené trati pod zámkem a okolo něj pojedou v sobotu i v neděli dva samostatně hodnocené závody mistrovství České republiky. Přihlášení jsou všichni naši reprezentanti, kteří se chystají startovat v mistrovství Evropy nebo ve středoevropské zóně. Počínají Krámským, Semmelbauerem, Vojáčkem či Vonkou. A samozřejmě přijede i celá naše jezdecká elita s historickými automobily. Startovní pole tedy bude v Náměšti opět velmi početné a mohlo by dosáhnout až 90 vozů. Za zmínku stojí i to, že letos se pojede už po 19. Příští rok tedy zdejší pořadatele čeká kulaté jubileum. Trať bude i letos měřit 2030 metrů, přičemž hlavní je termín konání zámeckého vrchu. Pojede se o víkendu 6. a 7. května. A mimochodem, o vstupenky na zámecký vrch si v našem pořadu můžete na závěr i zasoutěžit. Pokud jste ovšem dobře poslouchali. Vlastní Dakar s více než 10 000 kilometry dlouhé trasy nebude ku podivu nejdelší letošní soutěží. Ještě delší totiž bude známý Londýn Sydney Marathon 2000, což je nejdelší soutěž na světě. Odstartuje 3. června a skončí o téměř měsíc později, 2. července 2000. Přičemž na rozdíl od Dakaru i dalších světových soutěží, tento maraton zavítá i na území naší republiky. Celkem pak je připravováno 40 rychlostních zkoušek, dlouhých od 8 do 80 kilometrů, vytyčených na území 3 kontinentů a 15 států. Dohromady čeká posádky 16 000 kilometrů. Hned v úvodu soutěž posádky zavede po letech na území České republiky, kde se pojedou celkem 3 RZ-ty, známé z rally Šumava a z Horácké rally. První dvě se pojedou v pondělí 5. června v okolí Kdyně a Nalzovských hor.
Třetí se jede v úterý 6. června u Jinošova na Třebíčsku, jen kousek od dálnice Praha-Brno, když mezi tím stráví noc posádky v Praze. Jistě to bude zážitek, který bude stát za to. Na trati navíc uvidíme také české jezdce. Pro mnohé jistě překvapivě se zde představí v roli soutěžáka mnohonásobný okruhový mistr republiky i mistr Evropy, Brňan Josef Michl, a s další tisícovkou Jiří Kotek.